Cítím se divně blbě hrozně, protože jsem tady pedagog na DAMu na divadelní fakultě a se svýma studentama jsme včera velmi silně prožívali to, co se dělo na fakultě filozofické. No, je to hrůza. Nemůžu vůbec mluvit. I think we still can consider Prague as the safest capital in Europe because of professional law enforcement we have and because of high number of firearm licenses held by civilians. Tak jste takový ostražitější, byť jako nepředpokládám, že by něco takového se mělo opakovat, ale jako pocit to příjemný není, jako chodit po ulici a přemýšlet nad tím, co se stalo někomu, kdo naprosto bezelstně přijel do školy a v podstatě přemýšlel nad tím, že za 2 dny jsou Vánoce.